Slavia vstoupila do zápasu s Opavou jako jasný favorit. Slezané prohráli oba první zápasy a zatím nenavázali ideálně na výborné výkony z druhé ligy. Naopak sešívaní začali sezonu senzačně dvěma jasnými výhrami a proti Opavě si chtěli připsat další tři body. Trenér Jindřich Trpišovský do vítězné sestavy zasáhl minimálně, jenom Milana Škodu na hrotu nahradil Stanislav Tecl. Roman Skuhravý naopak do jedenáctky místo brankáře Vojtěcha Šroma zařadil Viléma Fendricha a udělal celkem pět změn. Hned v první minutě se Slavia dostala do 100% šance. Brankáři Ondřeji Kolářovi stačil jednoduchý výkop, ten se dostal až za obranu na Jana Sýkoru, který ale neprostřelil Viléma Fendricha. Ve čtvrté minutě se šívaní zahrozili znovu. Na centra Vladimíra Coufala si výborně naběhl Stanislav Tecl, ale hlavičkoval jenom nad bránu. Opavští hráči měli s vysokými balony ze strany Slavie obrovské problémy. Jan Sýkora v 13. minutě poslal další dobrý balon na zadní tyč, kde zavíral prostor Jaromír Zmrhal, ale v tutovce ho parádně vychytal Fendrich. Ve 20. minutě Jan Bořil poslal svůj typický dlouhý aut do vápna. Marko Radič sice odhlavičkoval, ale jenom k Josefu Hušbauerovi, který se postaral o něco naprosto nevídaného. Úžasným volejem poslal Slavii do vedení 1-0. Slavia nepolevovala, což bylo vidět hned po výkopu. Stanislav Tecl vyhrál hlavičkový souboj. Balon se dostal až k Janu Sýkorovi, který si udělal prostor a mezi dvěma hráči v pádu vystřelil. Slavistický záložník trefil jenom tyč, ale byl to další skvělý moment v podání Slavie. V 32. minutě se Opava horko těžko snažila uhasit jednu šanci, až tím vytvořila další. Nemanja Kuzmanovič odpálil míč jenom k Josefu Hušbauerovi, který natáhl k další střele. Balon tečoval Jaromír Zmrhal a Vilém Fendrich se hodně zapotil, aby ráno vytáhl na břevno. Minutu před koncem poločasu Jaromír Zmrhal nacentroval před bránu a míč se po hlavičkovém souboji Dominika Simerského se Stanislavem Teclem snesl k Simonu Delimu. Ten byl pohotový a z voleje vypálil, ale jenom nad bránu. Slávisté v 50. minutě ukázali, že ani po změně stran intenzita jejich hry neuvadne. Miroslav Stoch střelou spíš jenom prověřil Viléma Fendricha, jenže ten jeho pokus neudržel v rukavicích a dorážícího Stanislava Tecla složil k zemi Dominik Simerský. Nařízenou penaltu Josef Hušbauer s přehledem proměnil a Slavia tak vedla 2-0. V 64. minutě se do první šance Opavy dostal střídající Václav Jurečka. Na zem si položil u krajní čáry Michaela Ngadea a upaloval na bránu, ale vypálil jenom nad břevno. Slavia toho začala Opavě dovolovat čím dál víc. Po centru z pravé strany David Puškáč posunul na bližší tyč balon na Nemanju Kuzmanoviče a ten v naprosté tutovce střílel jenom nad bránu. Slavii ale hluchá desetiminutovka probudila. Vladimír Coufal poslal střílený centr, který ale po teči Matěje Helebranda nadělal v brankáři Fendrichovi velké problémy. Z následného rohového kopu Miroslava Stocha se Fendrich vytáhl s parádním zákrokem proti hlavičce Milana Škody. Střídajícímu slavistickému kapitánovi míč do malého vápna vracel Tomáš Souček. Slavia v této pasáži drtila Opavu a do 100% šance už se pomalu dostával Miroslav Stoch, ale Fendrich perfektně vyběhl a situaci zachránil. Opava se ale nezalekla, slavistická záloha propadla a zase se nevrátila a Václav Jurečka po pěkné kombinaci prověřil Ondřeje Koláře, ale ten se zaskvěl pohotovým zákrokem. Slezané čím dál víc zjišťovali, že i se Slaví můžou hrát vyrovnanou partii. V 80. minutě se zblokovaný míč dostal k Nemanjovi Kuzmanovičovi, který přišel přes Jana Bořila a nádhernou střelou k bližší tyči snížil na 1-2. 4 minuty před koncem slávistům pořádně stuhla krev. Při závaru po rohovém kopu míč spadl k Václavu Jurinovi, který nedokázal zareagovat. A hned potom se táhlý centr Václava Jurečky dostal přes sklepnutí až na Matěje Helebranda, jenže ten v tutovce střílel jenom nad branku. V nastavení ale Pítr Olajinka skvěle přešel jeden na jednoho, vrátil Josefu Hušbauerovi, který nastřelil tyč, pak se jeho další pokus po dvojitém odrazu dostal zpátky k Olajinkovi a ten při svém debitu za Slavii potvrdil vítězství svého týmu. Slavia tak nakonec v krásném a dramatickém zápase vyhrála nad Opavou 3-1. Redaktoři deníku Sport ohodnotili zápas vysokou známkou 9.
Nejlepším hráčem byl vyhlášen Josef Hušbauer, který dostal rovněž devítku.